narodil v Československu z Čechoslovákie. To znamená, že my jsme v Egyptě, ale v československé restauraci. Chodí sem Slováci, Češi, samozřejmě. Takže já jsem si dal teda kuřecí řízek brambory, takže na svíčku tam ukážeme. My jsme někdo by třeba teď chtěl přijít tady po okolí, protože pár fanoušků mě psal, že tady jsou v okolí, můžou přijít do české restaurace, jak to tady ale najdou. Protože to je trošku jako šestranou malinko. Je to Kausr British Resort. British Resort, to je dobrý záměr. Abu Ashara, 50 metrů od Abu Ashary. Tak. Je to kousek, ale vedle je sushi klub, toto jsou syční body, které jsou takové. Když tady na hotelu, tak to stejně, jako, že nemá šanci, jakože úplně najít. Ono to není úplně v turistickém centru, no, je to právě. Chtěl by to fakt nějakou obrovskou ceduli někde, protože jakože, já bych to těžko sám našel. Teď jsem přijel do Egypta, víš, jsem za nějakým hotelu, a teď jakože to nenajím. Úplně nejde. Jak to já můžu teda ukázat třeba, kdo to ví. Asi tady, kdo tady byli po okolí, tak už asi ví, že jo? Uznají, ano, samozřejmě. Takže já vám to teda ukážu. Tak, ty jsi kdo? Ty jsi Čišník? Ne, Čiši, ale mluvím o tobě. Jo, ty jsi vedle, Čišníku. Čechoslovák máme lepší, ne? Lepší jsou československé jídla. Takže... Jo, máš dobré sushi, tak jo? Máš to taky dobrý. Jumanji, proč se tak jmenuje? Máš nějakou... Jak jsem ukazoval ty fotky, když jsem tady seděl mezi těma cihlama a bordylem, tak jsem si vzpomněl akorát na džungli. Jo! Tohle je džungle a bylo to. Takže že Johnny, víš? Jako ne, to, bylo to tam. Tupavl... Vlastně. Tak ale právě, že to je vlastně takhle trošičku stranu, tam je ty hlavní... Já bych to jako nenašel, víš? Jako, že tady. Tady to celé je British Resort, to jo, no. To jo, a to je jediná na Kausura považená. Jediná tady není, takže to je obchodní, jakoby... Má obchodní dům, ale má kupní takový středisko a tam podle toho se to dá najít. Takže nějaký souřadnice. Ty třeba nějaký tady fanoušek, mě psal pár fanoušků, tady jsou po okolí, víš? Na stránkách mám souřadnice na to, jak se sem dostat. Jo, máš teda Instač, třeba i Instagram. Mám to tam? Jo. Takže to můžeme ještě ukázat ti. Některé jídlo je vynikající, já to mám rozjedíno. No to jsou malé věci. Abych tam říkal, že to jídlo se má nejstěpný. No tak já jdu do toho. A zkusíme třeba, kdyby to jí ještě našel, můžeme si pro fotku. Tady je Čekoslováci, kdyby tam je vysraní. Některé je česká hluba, tady je česká. Krásné. I český děti. Tak, i český děti. A je tady vlastně i už Čekoslovačka. Aktuálně. A dává si už teda snědla, smíčková, asi dokud nám bylo vynikající, a já tady mám to rozjedí, no. Takže kdo by třeba tady byl po okolí, můžete se přijít a můžeme tady udělat té brikuly, nic tady nebudeme ničit. Sledujte, myslím si, že papák se zaslouží, že to vůbec není tady jednoduché se tady upíchnout. Tak můžeš třeba něco tady, Asko, teďkon? Co? Je tvůj kanál, jestli tady třeba chce něco říct. My vám to snad, že pak ještě jsme natočili jakože víc. Takže jestli u toho můžeš zvládneš u toho jíst? Určitě. Takže doporučuji, až tady budete, tak si přijďte. Ukážu takhle. A svíčková fakt je fakt hrozně chutná. Občas, jak jsme byli na hotelu, no. Tak třeba jsme dvakrát šli do české restaurace, protože člověk dostane chuť. Ano, české jídlo. Ale. A radši. Je to jako by to jinak hodně z vás píše ohledně bytu a tak. Podívejte se na videjka, o tom tam mluvím. Nemůžu všem vedle odpovídat a je to hrozně na to, kdybych musela fakt psát, nebo jakoby psát, další romány a tak. Ale hodně to máte zájem, od té informace. A určitě tady bude další dobu a pokud budete chtít poradit, ty tady nebo koupit tu tady kontakty. Takže můžete se na mě obrátit. Se všima pomůžu. A hlavně fakt dám odpovědět bacha, od koho kupujete, protože můžete narazit i Koupit, takže pak lepší to kupovat od lidí, který fakt to tomu rozumí a ověřejte mi, jde se v pořádku, vlastně nemá nějakou špatnou historii. Pohodná. Takže
třeba mě říkala kamarádka, že jsme domluvili peníze, dva, jsou hodně šitý, tak jsou přímo místní, ale nikdy nevíte, jestli ten výběr pořád, jo, takže radši si zaplatím nic a budu vědět, že je pořád tady přímo ten výběr. Takže tak si to budete mít zájem a to pište a a jestli že to mám nějaké díky, jak byste se přáli, které místě. Třeba tady, tam mám všechno, tak to je fakt jako super klidný místo. Hlavně půdy, jo, jeden z dětma, že tam máte pěší zoo, takže je to super. Žena, uvidíte vlastně dneska, žena vydá video v 7 hodin večer a uvidíte náš byt. Uvidíte vlastně okolí, uvidíte tu mamšu, takže budete mít představu, že se vypadá trošku jinak než před 20 lety třeba. A tady vlastně všechno koupíte. A ty mamše na tom prozoru se vypadají do centra, kde je provoz hrozný. Když přijdete u přesilnici, tak jako ona to nejsme, oni chtěli tam skáčou pod auta, že vidí. Asi já. Co, pod auta? To, když přichází tu silnici, to je, my jsme včera byli s holkama, jsme stále od action, ale jsme nám pomoci, někdo píše něco? Zdravu budeme dotazit, každopádně. Svíčková, bramborový salát, knedlíš, to nekoupíš nikde. Jenom tady, nebo? Ale mi to chutná. Nemám ráda. To nejde. Takže jsem zvědavý, jestli třeba se někdo přijde, protože je to trošku těžší najít, jo? To se přiznejme, já jsem to vlastně říkal teď s Pavlem, že úplně může to najít, když to neznáš, není to a ty hlavní právě manše, jo? Takže... Psychopat je král. Objednal jsem si ten čaj, třeba máte, doufám, že taky... No, tak ta maté to, když jak se dám ten čaj, tak jsem z toho pak úplně jak blázen. Takže pak já lítám non-stop. Ona tam má jen čaj blázen a s tím čajem. Takže pak se podívejte ty videjka, já si myslím, že pokud o tom nebo někdo má zájem, tak je to zajímavé, zajímavé informace. To pořád se každým dnem učíme a zjišťujeme nové věci. Uvidíte pak, já nemůžu to říct. Byt se dá koupit, ale byl prověřený, že u nás třeba to koupíš... Prázdný garáž. Tak, takže asi takový ceny, ale záleží to samozřejmě. Lokalita. Lokalita, jak je vybaven, tak, jak je to vybaven. Ale můžeme zjistit, že to jsou třeba proti našim třeba třetinový ceny, abyste měli představu. A ještě chci říct, tak hodně, jako každý z těch jsme taky měli strach, jako by si koupili něco tady. A proč jsme si ho koupili zrovna Egyptě, protože mě přijde ten Egypt je lepší na to, že se můžete jezdit po celý rok. Tady nikdy není taková zima, protože byli jsme tak v lednu na konci, začátek února byl pár krásně tady, takže můžete celoročně tady. Proč já potřebuji být tady červený srpen, když je teplo teď můj. Vy jste s ní zvedli, já nemůžu koukat jak on jí. Normálně nemám chuť. Běž vedle. To je hrozno. Omlouvám se. Běž. Proč já mám být tady, že jo, když červený srpen je vlastně teplo u nás, v Čechách. Takže já chci tady být, když u nás je zima. Já vím, hodně známe, kupuje třeba ve Španělsku. Víte pana Sáša ven? Ve Španělsku nebo známe v Itálii a tak. Dobrý? Je to Evropa, OK. Ale třeba Itálie, to musíme taky si vybrat nějaký lepší místo, jakoby lepší moře, protože to moře jako právě byli v tom Rimini a chvíli jsme, že to moře bylo pak špinavý a tak
tom Egyptě to moře je pořád čistý a je teplý. Takže kvůli tomu jsem chtěla teplý. A nám se tady líbí a my jsme spokojeni. Lukáš bude, ano, vydám dneska 7 hodin, abyste se podívali na ten byt, tak vypadá, abyste udělali si nějaký obrázek. Tak, ještě nějaký dotazy? Já bych se podívala na stránky. Jana navrátila, přijde krásný den, rodinko, taky přijeme. Mám krásný den, děkujeme. A... dobrou chuť. Míša, děkuju. A kolik stojí svíčková? Aha. Jo. Tak to ještě nevím, to vám ještě neřeknu. Že to jsem se neptal. Ale když to zjistit se... Ale vím, že... Kachna, mají tady kachnu. Už to je 155 liter. 155 liter. Takže to je... 120 kurv? Tak já. Takže 120 kurv. Co pápáte dobrýho? Už jsme říkali, já svíčkovou, ale že měl kuřecí řízek. Ale byl tady nabídce ještě bramborový salát, kachna ze zelím, guláš, smažá, koprovka. A zvím, to je rajská, nebo prostě, že to tady by si nevíkdo. A můžeme zjistit teda, že byl obrovský příjemný člověk, že to stává. Když tady budete, tak tam přijďte, určitě nebrou. Dobrý dobrák a pak určitě. A právě teď už je málo lidí tady, ale na večer se bude jít. Otevřeno, kolik je? Od jedný? Ano. Podle lidí. Podle lidí říkám. No, takže od jedný podle lidí. Takže on se tady samozřejmě vaří a má tady číšník egyptskýho. A vlastně tady všechno dělám obtínky, ukazovám, jak tady bylo staveniště, rozboural, dělal to vlastníma rukama, nebo i s těma Egyptanama a dělal to vlastně i rok. Rok to zařizoval, vydal se vlastně cestou biznisem Česká restaurace v Egyptě, to je fakt masakr. Že to šel. Já co malinko prozradím. No, tady máš pokud dotazy. Prozradím, že normálně tady je obchod s vepřovým. Jo. To by si přál. Takže tam jim říká i vím, kde to je prostě a to. Podívejte se na videí kažu, tam zjistíte. Říkám, každý den nebo každý den učíme se, zjistujeme, jaký kde jsou ceny. Že tady hodně potravit a tak, že... Tak nikdo nic se neptá, nebo to máš nějaké seklí. Zase to znova, možná se to načíst. Počkej. Já to znovu načtu. Takže pak pojďte se na ty videjka, je to zajímavé. Já bych se dokonal celé ještě Insta, či jak se to přesně jmenuje. Humani. Píše se. Jak? Pojďme se, jestli to bude na Instači teda. Jak? You? Humani. On teda říkal, že to vypadá jako džungle, proto mu to napadlo, to je ono. Jo. Takže dejte sledovat, pokud si chcete podívat, určitě Pavel bude rád sledovat. A nevím, jestli tam nějaký příspěvky, moc asi nedává příspěvky, protože není to, řekl bych, takovej Instagramový, Facebookový, no, nebo ani nemá typ. Na to čas, protože on vlastně tady vaří. Takže fakt jako nemá to moc nemá čas. Dejte mu sledovat, tak má radost. Jsme Čekoslováci všichni, ale co tady hraje, tady korn, to prostě chceš. Počkej, hele, tady máš doma je korn, Vondráčková, tady to prostě, to je, jak bys byl doma. Chceš mít doma. A když jsi doma, takže už víme, kam se budeme chodit every day. No, tady se vlastně setkávají ty jakoby Češi. Slováci. Takže je tady hodně lidí, kteří byli tady dlouho době, třeba v podlouku, takže tady je kafičko a tak. Spojíme se. Tak ještě jednou. Tak ještě pan byl dělal na to vlastně. Jde se tady jídlo a pak je výborný, pak mě chutno. Tak. On si mohl, že tady byl pár a tady byl pár. O, díky! Saška, já se svojí mobil. Co chceš?
Ona chce lítat, ona chce na brejkuli. Tak dej mobil. Chceš prý? Lala, tak jsou ten dotazy, já to počkej, já budu číst. To znamená, kdyby to náhodou tady našel, říkám, není to úplně jednoduchý najít, ale já to třeba ukážu z ulice. Zlej zvuk, ta je muzika. Zvuk? Nevím, asi budem na svůj. Příští rok bych si jsem chtěl taky malinký byt koupit, jak ti pomůžeš nám. Určitě vám pomůžu. Můžu i ráda pomůžu i všechno vám řeknu, i jak se tady se dá i otevřet účet. Třeba já jsem se otevřela na to placení a tak. Pak vám pomůžu. Určitě mám tady vlastně na dva lidi kontakty, který tu mají a stačí, když mi řeknete, jako máte přístavu, takže já vám pomůžu. Alexandra. Čtyři byty z toho prej můžou být na prodej jenom dva, že ty dva byty prostě jsou špatný, něco. Jo, jaký dluhy a tak. Tady tě píše, že Anži v budoucnu příští rok bych chtěl taky, jo, tak se že to. Určitě, ale je potřeba Saša, právě ten byt byl pověřený, což vám žena může, si pomůže. Jo, já tady jako jdu takhle a fakt je ráda vám pomůžu. Co papáte? A s tím budu mít, co dělá, prostáň. Já budu vám natáčet ty byty, jak vypadá, jak se to dělí. Takže já jsem byla strašně ráda, že mě to tady pomohne třeba i ten právník, aby jsme měli věděli. Protože vy tady jakoby sami moc toho nezařídíte. Takže budu ráda, když něco budu moc vám. Tak a já ještě tam můžu říct, co mě takový ovlivnilo koupit byt, protože vlastně nám to nabídla kočeta Čechoslovačka, která tady bydlí asi 18 let a právě má také byt v tom rezortu, kde mi má byt, tím pádem mě to vlastně všechno řeklo Čechoslovačka, dělá tady 18 let, vidí do toho, má tady i byt ve starém baráku, tím pádem všechno jsme se jakoby tak nějak ne, jedna a jedna. Jo. Jo, takže tak. To znamená, že buďte chytří, nechte se poradit od ženy a určitě nekupujte neprověřené byty, protože na to můžou být jako třeba nějaká dluhy a tak dále, což jakoby nevypadá těch papírek a je potřeba ten právník, který to zkontroluje všechno, což samozřejmě něco stojí, ale to si platí, protože on ti to prověří a na 100% a potom vlastně jdeš tam a on všechno má kancelář, který ve centru Hurgády, on ty papíry má prověřený a všude ví, kam máš s tebou jet. To prostě no, sami děláš. Ten právník umí česky. Tak, Čekoslovák. Takže pak vám neřekli, jakoby, kde vám hlát. Protože egyptským právníku, nebo přímo, on je egyptěn, ale prostě, který neumí moc česky, nebo jo, nevím, jestli bych věřila. Pracoval x let dokonce v Pardubicích, takže ten člověk a rozumí, že česky je jakože perfektně. Takže jsme tady moc spokojení, tak se vám dočím teda do fyzi. Mě se teda no to tak hrozně rychle uteče. A ještě jsem chtěla říct, že třeba pro rodiny, který mají tři děti, a to, že fakt se vyplatí ten byteček mít. Třeba... Praj. Ne, jako i tam je zbytek obyt. Víš, na dovolenou a pak celoročně pronajmu ten byt. Protože když se spočítáte s dětmi, třeba má dětma v letě, jít někam do hotelu, tak třeba zaplatíte, já nevím, za 10 dní. Řekni mi ty holka. 80-90 tisíc, jo. Takže... Řekni, se nechytala Miranda s Míjou. Víte, už jsem jen došla na cestě. A jo, já jsem došla po videu. No, právě holky tady byly a... Letadlo mělo zpoždění, takže o jeden den přišli, to jsem jim přišla prostě stěžují se ty cestovce, protože vlastně zpoždění o jeden den míň měli,
na letišti z Burgády do hotelu odvoz čekal skoro hodinu. A nakonec dneska naštvaní byli, protože jim řekli, že žádný odvoz na letišti nemají, takže museli se by se tam dopravili. Takže je to pětihvězdá hotel, prostě vypadá super, byla jsem tam, to jo, ale ty služby za ty peníze, zero. Takže pak... Zde vidí to vlastně do týden, ani ne? Vlastně měli to jakoby na 9 dní a nakonec těch 9 dní byli tady 7. Za ten zájezd zaplatili 47 tisíc. Takže když vlastně za tyhle ty peníze, oni by tady mohli žít úplně super celý měsíc. Ale super, dítě, kdyby si pronajmili. Kdyby byli krám s alkoholem? Normálně pronájem tady stojí od 200 euro, 200-300 euro, záleží jak máte velký byt. Takže si máte nejdražší letenka. Takže fakt těch 47 tisíc by tady byly. Takže tak. A pokud tady nejste, takže vlastně můžete pronajmout ten byt. Takže můžete si pronajmout. Jsou tady, vlastně to vám můžete zařídit. Že vlastně budou se starat o ten pronájem, budou uklízet vám a tak, takže vůbec nemusíte se bát, že jste měli takové hlavu Čechách, jak to tam vypadá. A tak jsem si nějak vyskrcela. Elektřina. Elektřina tady je u nich na kartu. Na dobíjecí kartu. Můžete se dobít kdekoliv potravinách, jo? A záleží, jak často perete, kolik máte elektrospotřebičů a tak, podle toho platíte, ale vychází to na 100-150 korun měsíčně. Takže pak ta elektřina je levná. Vlastně my platíme. Máme tam security, bazén, to vidíte dnes ve videu. A platíme tam, budeme platit měsíčně asi 450 jich, to znamená asi 330 korun měsíčně. Jo, a prostě to je podle nás v Česku. Takže fakt ty služby jsou. A ještě vlastně uklid jakoby toho společného prostoru, taky se spolu. Ano, je to hrozně málo se platí, to tak. Tak jako musíte brát, že ty egyptiani mají i menší plat. Jo, že některý berou měsíčně třeba 15, 2000, tak podle toho. Je pravda, že mají tady drahý pečivo. Mají hrozně drahý jakoby na něj. Pečivo vlastně je drahé jako u nás Čecha. Takhle. Chleba a tak. Pro ty Egyptiany to musí být masakr. Protože když mají takhle nízký plat, tak. Ale zase ovoce, zelenina, strašně levný. Třeba rajčata kilo 8 korun, okurky 10 korun kilo. A mají tady výborné okurky, jsou jako domácí, takový ty menší. Že vlastně já třeba v Čechách si koupím salátovku, okurku, hodím ji do lednice a třeba druhý den kolikrát úplně svrkla a taková vodová. Není dobrá. A tady ty okurky fakt vydrží dlouho v lednici a jsou pořád stejný a dobrý prostě. Fakt ta chuť, ta vůně, pak domácí okurky. Takže ovoce, zelenina strašně levný. Pomeranče, třeba je jich 13, to je 10 korun kilo, brambory a jako fakt všechno. Tyhle ty ovoce to je jako levný, jablky. Takže to je super. Maso, teda bych řekla, je to stejné.
stejně jako u nás. Tak v Vršově jsem ještě nekupovala, takže nemůžeme, ještě jsem tam nebyla, ale to kuřecí, no tak jsme kupovali, takže stejná cena jako u nás. Kolik tady je stupňů? Já jsem si jenom 26 dneska bylo, ale bylo zataženo. Dnes to bylo zataženo, ale jinak jistinu 26, 27 na sluníčku, to je přes 30, na 30 třeba, 33, já nevím. Takže příjemně. Cigarety a ovoce, tak se právě píše Aleš Psychopat je krán, že se díval na Google, že stojí, jakoby ovoce z lidé jsou levný a maso stojí 100 Kč. Nevím přesně, ale já vím, že kolik jsme platili kuřecí prsa. Jsme platili 250, takže ke 200, myslím si. Ale taky v každém obchodě jsou jiné ceny, jo, takže nevím, ale za 100 Kč asi ne, tak za 100 Kč koupíš třeba kuřecí stehna, křídla, ale prsa jako nevíš. A cigarety 60 Kč určitě nestojí, to ti nevím, tam napsal, cigarety tady je strašně levný, tady třeba vykupovali karton za 8, 10 dolarů, takže nejsou drahý, levný. Pak tady je obchod s alkoholem, mám to ve videjku, podívejte se, co tam můžete koupit, takže pak tady si můžete koupit i alkohol. Pivo, víno, rum, vodku, všechno, šampanský. Takže taky tady má jeho vod. Vajno z drahých 200, záleží taky, jak je víno. To jsou kvalitní čas z pohledu. Jak je to kvalitní? Že ty by ty šly hoře nahoru teď už. Jo, právě teď se bavili s Pavlem, s majitelem, že ty byty si šly nahoru a ještě půjdou víc. To je pravda, protože já jsem mluvila s právníkem a ten říkal, že to tak. Tak pokud zájem hodně Čechů tady kupuje strašně moc. Strašně moc jsme potkali, takže jako jo. Tady dokonce pan má 3 byty pro nájem a tady bydlí, takže. Takže pokud chcete, pak... Jestli se rozhodují, ať se rozhodnou rychle, protože... Já už jsem tady chtěla ten byt, už to je dlouho. To je... Tak skoro rok. A než jsem se rozhoupala, tak šli docela dost nahoru. O 250 tisíc šli nahoru. Minimálně, takže... Se zdravotní péči tady je, pokud máte dobré pojištění, a tak super, já jsem se o tom bavila, protože moje Štěchano tady bydlej. Pokud máš dobré pojištění, tak oni se úplně o tebe starají, dají ti úplně super pokoj a fakt jako jsou tady dobrý doktoři. Nadstandardní péče. Nadstandardní péče a tak. Protože ty jediný musí si platit, o to pojištění se ani nemají ještě se zaplatit, takže jak se řekne, je pod flatno, ale ty pokud máš dobrý pojištění, tak se o tebe postraj, protože oni vědí, že za to budou zaplacený. Dobře, zaplacený. Takže pre chirurgové jsou tady dobrý, jenom musíš vědět kam, komu a tak, takže super. A to jsem se bavila právě ty lidi, takže tady žijí 15-20 let. Tak, kdybyste věděli, kde jsme tady. Zatím tady nepřišel žádný Čekoslovák, ať tady jsou teda mě psali fanouškové různě po hotelích, ale prostě není to tak jednoduchý, to tady není úplně najít. To jako není. Ale pak přijďte, udělejte mu radost. Pavel to měl hrozně těžký, tohle to všechno vybudovat a tak. Takže pak jde rád, když přijdete, dáte si aspoň kafe, juice. A pak doporučuju to český, takže přijďte, udělejte radost. Tak.
Já tady právě píše ten Haleš musí poplat, že je invalidní důchodce bere 11 000. Ano. Pokud budeš, tak říkáš, pokud budeš mít svůj byt, tady žiješ, ano, budeš jako král. Protože za 11 000 člověk v Čechách nevyžije, pokud je sám, samozřejmě, ale tady jo. Tady, jako, vem si, že zaplatíš 300 a zbytek tvého důchodu zůstane jen pro tebe. Takové jídlo a tak, určitě. A ono to je prostě, tady je třeba psychický, mě určitě, to sluníčko, prostě to teplíčko, si člověk se těší, ráno vstane, takže balkon tam na tebe sluníčko, bylo tak fakt jako a. Počkej, tam ještě. Kašu! Jo, já jsem slyšela ubrat, protože si vám už nenajde a stejně ho nám to odečte, že jo, když se nenajde, když je velký tumel lidí, tak je problém. A tak já vždycky tam dávám spíš cash, platí. Jo, no, to je tam kartu a nic. A jo, ještě na nás koučej, cash a pak ještě mi dovolí, že to ještě peníze. No, já to právě se zima, já dávám na cash, a jo, ale ten Uber tady je super. Super, ale říkám, nechce tomu velký lidi, jako množství lidí, protože on nás tam nenajde. Chvíli jezdí do kulá, jo, tak je musná pro těch autěch, jo. Pak to nejde. No, my jsme včera s kamarádkama v lese, to se si ho auto. To bylo nejlepší. Protože to mělo být modrý auto, a on zastavil nás v barátu, tak by z toho to bylo vždycky, že to bylo nejlepší. Nás na nás komplikace říkal, ty, ale Uber, ne? No, Uber, yes. Tak ještě chvilku kecám a doufám, že ještě někdo dorazí, ale zatím někdo. To byli vlastně líbili na hotelu a přijeli jsem speciálně se najíst do České restaurace. Z hotelu přijeli? Ano, z hotelu jsem přijeli právě tady pár, aby se tady dali české jídlo. A chci říct o tom Uber, že aplikace a jsou strašně levné taxiky. Prosím vás, když budete vykytě, nebudete, pardon, blbý jako my, takže jsme ani nevěděli, že to tady je, takže jsme jezdili musím na taxikama. Takže nás pěkně obrali. A takže už teď víme, že je jedině Uber, zadáte adresu a hned vám tam vlastně naskočí ta cena. Takže je hrozně malá. A to je hrozně malá. Třeba za 20 korun jedete 5 kila. Fakt, jako je super. Za 16 vlastně jsme jeli. Takže jedině Uber. A víte, že vás neoberu. Samozřejmě, když máte něco navíc, tak jde hrát. My vždycky s holkama jim dáme svůj deset a to, a oni mají hroznou hrát. Prostě. Protože jako šitá. Ale ten celý, kdyby třeba tý stát, tak si kásil jim 10 euro, třeba říkám, nebo 10 dolarů. Zkusí na to hodně začít. No, oni zkoušejí. No. Ale já si myslím, některý prostě, co jsem slyšela, tak jeli třeba 5 kiláků za 5 dolarů. Takže fakt ten Uber, tady. Takže nás nám rozdělá, YouTuber, to se rozdělá. Jsi začal bavit. Jo, pláže uvidíte. Ano, to uvidíte ve videu. My jsme taky poprvé šli, ale šel ráno běhat, tak jsme byli tam nějakou pláž. Takže jsme, že to stojí 50 na osobu, takže OK, tak tam jde. Nic se stojí. Dej to na, dej tam možná, no, já na zim, nebo něco, ale na spát. Pardon, takže jsme tam šli, jako dobrý, nebyla ta pláž, ale jako by špatná, ale hodně lidí. Prostě jak sardinky, no, v sebe.
takže jsme z toho byli zklamáni, jako jo, dobrý, ale nemuselo tam být tolik lidí. Bar taky stal za nic, moc tam toho neměli. No, tak nic. Takže příští den Aleš bude běhat a zase něco divné. No a zpátky jsme šli pro ovoce zeleninu. No a teď jsme tam potkali český pár, tak jsme se s ním rozpovídali, bla, bla, bla. Takže oni nám poradili ty plášť, co do teďka chodíme a nějaké věci, jak by tady v tom Egyptě. Maruška? Co koupit? Je tam Maruška? Není. Maruška asi, nevím, řeknu, jak si dělali Maruško, moc zdravím a děkujeme. Takže nám poradili tu plášť a ta plášť, jmenuje se to Andaluzie, nádherná. Fakt, kdybyste byli někde v hotelu pětihvězdičkový, čistá, lehátka, krásná, prostě čistý, ten slunečník, jo. A je tam i bar, jo, a tam si můžete dát i jídlo, pití a za dobrý ceny, jo. Dělají tam pizzu a pizza se vyjde nás 70 korun, jo, a výborná. My jsme se zatím dávali jenom syrovku, ostatně nevíme jaký, ale ta byla úplně super. Hambáč třeba za 20 korun. Hambáč, no, za 20 korun. Ani ne, možná, 17. Třeba, já mám velká litra půl, deprlivá voda za 7. Kafe turecký, to mali takový za 10 jejich, za 7 korun naši. Jako fakt super ceny. Takže vlastně, když jste na bytě, půjdete na pláž, tam se dáte oběd, takže máte oběd postaráno, ráno se dáte nějaký chleba, ovoce, ovoce a tak. Takže... Tady je pekárna. Je tady pekárna, to jsem říkala. Ale ten jakoby fakt chleba je teda výborný. Jako holky bylo u mě, nemohli se najíst toho chleba. Fakt je výborný, s olivama, s dýní. Ale to je tak dobrý chleba prostě. A ta pekárna vlastně otevřena 24 hodin, takže čerstvý pečivo a fakt je super, jakoby chuťově. A i ty dělají tam croissanty se sýrem, sladké různé věci, jako fakt super. Takže dále ta pláž, jo, ještě cenu ty pláže, tam vlastně vás, tady jsme radili Čechu, nepustě jakoby na jeden den, musíte si koupit permici a na týden, na 14 dní, nebo na měsíc. Máš tomu lehátko. A tak. A je to i kvůli tomu, aby to nedopadlo jako na tým minulý pláži, aby ty lidi nebyly takhle u sebe, takhle spány. Takže super. Takže na týden permice stojí 400 jejich, to je 300 a na 14 dní 600, to je 400, asi 420. Na měsíc to je 1000. Jo, a na měsíc 1000 a to vychází na 710 Kč. A můžeš tam chodit každý den? A můžeš chodit každý den. Non-stop. Ráno, večer, poledne, po půlnoci. No. Takže tak. Jo, děkuju, že jsem krásně opálená. Jo, co mi chutná za jídlo? Tam už tak otazuju chutně, když tak to. My jsme byli ještě tady vedle nás, vedle baráku. Tam vlastně máme bowling a je tam restaurace Boska, jmenuje se. A my jsme měli, já nevím, jak se to jmenuje, viď? Teď jsem měla tu... To se asi natočil, no. Jo, tam budeme natočili, my to je jakoby hodně zeleniny a na tom kuřici a my je vám přinesou v takovým místě a ono to ještě hudlo, no hrozně dobré. A ryby, jo, vidíte pak tam ryby, restaurace. Ryby restaurace, to pak, tam, pak navštívte, jsou, to je super. No, to musí navštívit. Musíte, vy tam ukážete, jakou rybu chcete normálně a oni vám to udělá. A rychlovka, a super. Jako živou, jako čerstvo. Na proti jeden trh, že hned to rybí. A naproti ty restaurace je obrovský, nový, oni teď nedávno otevřeli rybí trh. Co to uvidějí, vidějí? To prostě takový ryby jsem ani neviděla. Co jsem dívala na svém pozadí. Ty obrovský nějaký ryby, jako fakt, já to zajímám, podívejte se tam. Tak, kdyby jsem nepřišel, dáme si ještě možná 5 minut, ne? Jo, ukáž, co tam máme. Někdo tady z Čechoslováku nepřišel. Ale Aleši a Šášouka se tam dělá svoje kartinky, krásnou pár.
Kde jste přesně? Nejde Maršal Salámu nebo RL? Jo, Burgáda. Ne, jsme v Burgádě a jmenuje se to Kaiser. Je to 2 kilometry od letiště, takže já tady chodím běhat. Hned vedle je Mamša, takže. Teďka vidíš letiště. Jo. Yeah. To se líbí vaše místo, kde bydlíte, vyjdete na balkon a vidíš 2 bazény, čisto lehátka, krásné prostředí, tam máte super, jste to vybrali, to je extrém. Ano. Přesně. To... Nám se líbilo hned to prostředí, na ně to hned u ulice a tak, že bys koukal někam do ulic. Ještě postreamujeme. Takže... Ještě streamujeme. Tak, jde Pavel, vynikající to bylo, vynikající. Ahoj. Takže už jsme tě naši na Instači. No, tak, a děláš, jak děláš také? Děláš Československé. Jo, jo. No, tak asi dám Turka. Českýho Turka. Tak, dám si Českýho Turka. To bych řeknu, máme nový Český Turek. To jsem udělal. Tak mu to řekně. Mně asi nechceš. No, už jasně. Tak jo, děkujeme. Tak i Český Turek. A Českou Turek, to máš tomu? Turek nemám. Fakt máš Turek? Tak to bere. Jdeme do Štrudlu, musíme ho chutnat. Tak to bude. Dva krát Štrudlu. Dva krát Český Turek. Tak, vidíš to tady? Takže jste myslíš. A to jsme ani nevěděli. Štrudlu, já jsem si dělal srandu, ale nemáš Turek. Má. Tak to ještě mám, musíme ukázat, takže to ještě necháme to na stream. Jo, já jsem tady doma jako doma, tu tady není jako Egypt. Ještě se tady někdo ptal, jestli tady chceme bydle. Rádi bysme ale bohužel. Taky jsme měli bohužel, ale uvidíme. Ale já tady budu často, protože já jsem na mateřský. A děkujeme na shledanou, bylo to krásné, výživné. Takže pak když budete chtít pomoct nebo něco zjistit a tak. Mám tady známé a to, který prostě bude. Tam je dobrý, že vlastně my se potkáme s Čechoslovákama, každý ti to řekne, víš? Tam. A ve všem to... Chcete? Ty... Já do toho. Tohle taky. Mlíče. No, taky mlíčku. Taky mlíče. Díky. Jo. Takže... Dvakrát i mlík. Saši, dvakrát i mlík. A poradím třeba, kdo chce někam se bavit, do jakého baru a tak. Duži, no. To známe. To máš na jaký. Známe, my nás jakoby vzali a co nám poradí. Letenky, jak jsou na tom, se někdo ptá? Letenky, my jsme teď kupovali letenky asi za 8 tisíc. Jo, za 7900, myslím, jedna, takže no 8 tisíc. Tam zpátky. Ale nevím, dneska jsem se bavila s Vičou. Víte, která s náma taky jsem lítá. Tak zdravím Vipču a říkala, že ty letenky šly nahoru, ale zpátečně. Takže já stejně, když sem poletíme, nebo já určitě budu díl, tak já si koupím jenom sem letenku a budu hlídat zpátečně. Nebudu kupovat tam a zpátky. No. Protože ty ceny se vždycky pohybují. No, já jsem když koupila, já jsem tam váhala, jsem koupila ty letenky, protože nebyla jsem si jistá, že si ho vypnu. Prostě já už nevím, tak jsem tam promárnila, tam byla ještě levnější za 7,6. Ale říkala Vyča, že teď momentálně jsou dražší, ty zpateční, no. Že prostě jsou dražší. Ale zjistím, já kupuji teda přímo od Kajra v Egyptě, kupuji u Čecha, Smartfit, ten je drahej. Zdraví. Zdraví má, ale... Ale fakt kupuju ani ne v Čechách a přímo tady v Egyptě. To mi poradila Liča. Děkuji. A jsou tam fakt lepší ceny, ale i lepší let. Prostě teď jsme letěli posledně s tím druhým. Tak nic moc, ale tady Kairo vám dá i svačinu. A i zima nebyla, to byly tam krásně, až moc, já jsem Sašenku to svlíkla. A když jsme s tou jinou společností lítala, tak jsem musela vzít deku, protože je to hodně vysoko, tak je zima, byla zima, tak jsem musela vždycky, že jo, zabalit to Sašenku. Jo, dobře, dobře. Tak já tady ještě dám nějaký dotaz. Jana Navrátilová, jak se vás tady? Jo, čteš dotazy? Jani, já přemýšlím nad tím, mám to ještě daleko, bohužel, až budu v důchodu, tak tady zůstanu. Tady? Zůstanu tady v Egyptě, protože
Já miluji sluníčko a z důvodu tady budu žít jak králem Mexika. Můžeme teda říct o Marovice a o její manželovi, že třeba lítají na půl roku a chcete prodloužit dokonce navíc ještě? Právě ta Maruška, kterou zdravím, tak s manželem vždycky se lítají na půl roku, takže teď to mají asi přilety v říjnu a odlítají 1. dubna. A říkala, že už příští rok odletějí posledního dubna, že ještě o měsíci prodlouží. A jsou spokojení a... Ještě můžu říct tady ten pronájem, tady jsi to ptal. Záleží, kde seš. Oni jsou v British Resortu, což je takový jakový luxusnější, což je tady okolo. No, takový, jako jo, jako v lepší. Mají novou fasádu teď. A řekni celá cenu pronájmu. Oni mají velký byt, myslím 4 kaká říkala, nebo 3 kaká. Velký. Jako fakt velký. A za měsíc, na měsíc se vyjde na 300 euro. Bože, co nám to nese? 7,5 tisíce a prostě jsou vyspáni. Máte si, když berou placnu, dva lidi, když berou. Československý kurek. Ahoj, dobrý den. Československý kurek. To je československý kurek. Máš tam nějaký kafe? I like shaker, jak já. Good. A štrudl. Aha, trudy bude. Děkuji, hodlej. Už mi česky taky dobrý. Takže vemte si dva lidi. Tak velký by tam je za 7 tisíc a když berou 30 tisíc dohromady třeba, tak jsme tak mají na jídlo. Já bych chtěl teda říct, že dlouhodobý pronájem vždycky jakože nejvýhodnější, mm-hmm. než třeba když někdo chce na den, na dva, na týden. Jo? To, ber to tak, že čím to je delší, ano. tak tím to je levnější. To je plný mýho. Ale to je to? Na Šlehaně. Na Šlehaně. Ty, to je hodně. Děkuji, když prosím. Prosím, mladá paní. Jo, říkám, pokud budu důchodu, tak se zůstanu tady. Musím užívat toho sluníčka. Ale tady nemáš takový starosti, nebo já nevím, takový... No. U nás vždycky nikam spěcháš, prostě... Prostě rychle to utíká a furt člověk se honí, něco chce. No, ne, to mám si... Mám mluvit? Doufám, že mi rozumíte. Tak to myslím. No. Počkej. Já bych chtěl říct, že když jsi v hotelu nebo když jsi jako ve svým bytě, tak jsi takový volnější. A ten program máš takový, řekl bych, úplně jiný, než když jsi v hotelu. Samozřejmě se snažíš využívat si všechno v tom hotelu, takže chodíš na stílání, furt stejné místo, stejný čas většinou, svačina, oběd, pak se asi rozlehnout. A je to takový monotónní, tady si můžeš tam do restaurace, tam. My si prostě vymýšlíme, no tak dneska půjdem tam se sednout, jdem to a zase, no takový zvětání. Bum. Jo, a ještě se vrátím k Janice, teď koukám, že psala, že Janice je 56 a je vdova a stačí být malý byteček. Jani, určitě, já kdybych byla sama, mě to taky stačilo. Jsou tady jedna kanká třeba 44 metrů čtvereční, to je docela, není malý, je dostačující. A fakt tady koupíš třeba, já nevím, za 550 tisíc. Ještě lidé, třeba elektronika, to vlastně uvidíte, my jsme si koupili do bytu, ale obrovitánskou televizi, uvidíte, kde všechno uvidíte. Uvidíte, a kde je výhodně, abyste věděli, kde co? 165 cm, 4K v Full HD, prostě smartka. No, všechno tam je prostě v té televizi. Je to teda LGčko, takovou velkou máme zhruba. A vyšlo to vlastně, co jsme dostali ještě tam slevu přes aplikaci od toho prodavače za 11 000. Jo. Takže ty ceny tady jsou prostě dobrý. I v té elektronice. No, je to teda od nás asi 11 km, jmenuje se to Sanza Mal. Podívejte se fakt na video, všechno vidíte tam, to bych musela dlouho mluvit. A tam vlastně jsou různý obchody, je tam i McDonald's, prostě takový to obchodní centrum a vlastně tam prodávají elektriku. Elektrikářství. Elektroniku. A je tam i supermarket. Co tam prodávají? Elektriku tam prodávají. Takže vlastně koupíte a vy řeknete, kolik chcete elektriky. A oni řeknou, jako máte elektriku? Oni ti řeknou, co máme silnou, slabší nebo nejsilnější. A vy si musíte elektriku. No, ta elektrika takhle stojí.
Hrozně já, málo. No to jo, ale pro nějaká pak jsou jakoby ceny, jak to je, za mý, pak za víc, asi v noci nebo tak, nicméně no, elektrika, poslouchejte, vy nebudete platit žádnou měsíční paušál, jo, ale jsou karty, takže dobíjet si kartu a... Jsou tady karty, dobíjet si, takže no, musíme taky dobít. No, nepotřebujeme na dobíjet. Ale to tam máme asi na hodně, na 300, to je na 3 měsíce. Začnu. Ale já bych radši dobila, protože já radši mám ráda jistotu. Takže tak. Ještě nějaký dotazy? Sašula přišla. Sašulka. Telefon je zapadne. Ptá se tady Jonáš. Data si můžeš říct třeba, jak to tady... Já vám možná natočím, až budu v městě někdy ty ceny, ale já bych řekla, ty telefony jsou na stěch. Jo, perfektně. Jo, některý jsou i dražší, takže... Ty jsi to na zách. Yes. Jo, je to... Ty jsi to na zách, dej to kam chceš. Jo. To je věknu také normálně. Také normálně. Jo, ty je krásný. Tady se zbrzdy, no, spíš. Jo, Saši, dáš se zbrzdy. Půjde Saši, ona se spavit. Jo, Saši, já chce hají. To je normálně, tady mám tu nějakou na tom. Jo. Vypadá krásně. Já ti dám pojď. Krásně. Děkujeme. Saši, děkujeme. Saši. Krásný tady. Saši, se dá se Na. Dneska máme sobotu, takže já se musím samozřejmě si dávám, ať už teda formu mám to připravený, nebudu vám říkat na co. Není to můj kanál, takže vám neřeknu, na co se chystám, ale bude to masakr jiný, těšte se. Tak já si nabiju tohle. Takže to má normálně na zahraní. Já jenom Sašulce dám to. No, pravou to má na zahraní. Ježiši. No. Umezená. Mňa. Ne? Tak hají. Tak jdeme hají. No máš jako jdu do Československu. A ty mám tím tady. Super. Saška už chce spát, bo já nevím kolik hodin. Jo, myslím, že tady je o hodinu míň. Jo? Víc. Tady je o hodinu míň. No. Ještě nějaký dotazy? Vlastně otevř dotazy. No, počkej. Takže já něčko fakt, jako já si myslím, za 250 tisíc to je plát, nebo já pozříkám, jako. Ale ty byty jsou vybaveny, jo, takže musíte hledat prostě. Takže tak napište, že já mám budu hledat. Já budu chodit se Sašenkou a hledat. A jsme se zabaví, tak. Aleši, psychopata, já žasnu, to je super, já chci tady kámo. Mně se znechutil egyptím, jaký tam je bordel, je to tam někdy otřesné, jako na dovče Egypt je fajn, ale žít bordelou na ulici, to můžete říct tady k té oblasti, to vidíte. Ono záleží, kde jste, v jaké oblasti, to už si mi říkala. My jsme si mysleli taky, to samé, až no. Tady do toho ledna. To samé. Jsem říkala, abych nemohla v tom Egyptě bydlet, pak to jsem mi říkala lípše, já bych tady nemohla bydlet, ten racho, ty auta, ten prostě... Ne. No, pak jsme si jakoby rozhodli už konečně, že možná si koupíme byt. Tak jsme se byli podívat na byty na tom, no, centrum, v Sheratonu. A ještě nás vzala právě paní tady ty oblasti. Těch 5 kilometrů vlastně od centra. A my jsme nechápali. Říkali, tohle to je tak, a to uvidíte. Krásný. A to je všechno. Prostě úplně... Je pravý Pavel říkal, že tady hodně byly pátky. Tady v tom kauser, přímo tady jsme, tak hodně bohatý. Ale fakt to vypadá úplně jinak. To třeba jde ve Španělsku. Prostě tady ještě zóna 6 km, ale to je obrovská pěší zóna. Ten provoz tady je minimální. Retardéry tady jsou, takže oni fakt pomalinku jedou. A není takový provoz v tom městě. Takže máš pravdu, já jsem taky z toho byla. No to vám říkám, tady nemůžu bydlet. Prostě ten Dahar, nebo jak se to jmenuje, tam. Smrad, tady to je úplně něco jiného. Pak je, já nejsem v Egyptě. Takže jo. Já
normálně, když se pustíte, zkuste se pustit na YouTube, napište si tam Mamša. Mám silha. U mě, tak můžete se podívat. Jenom říkám, že abyste měli představu. Dneska v 7 hodin vlastně vydáme. Vydám to videjko a uvidíte, no. Jako fakt, jako my jsme z toho nadšení a dneska na starý kolena, tak jsem, já to nevím, co ty, ale fakt, jako jdu tady. Tak to vlastně možná, že se nechám jít zdravotní péči, jako bych chtěla i v Česku, abych měla a i tady. Jako to jo. To jo. Dobrý. Jako fakt je to výborný. Vynikající. Pardon, že u toho jíme. Maršalovo bordel, prásalo se vyjadu, když má taky bordel, co bylo vtipný, tak měl buce ledničku, televizor. A jo, já tomu věřím určitě, ale ještě vám podívejte se na tu Mamšu, na tuhle tu oblast a fakt nekecám, je to hezky tady. Co jídlo, slyšel jsem, že se z něho sere. No, já jsem tady měla jednou faraona v jeden den, v loni, jinak ne. Já prostě, ale nemám. Já mám spíš zácku. Ale ještě měl taky. Ale taky ty, jakoby, dva dny, jeden den, ale ty vůbec nemáme. Ono se taky jedná hlavně o tu vodu nepít a tak. Ale třeba já čistím si zuby normálně jejím. Protože mám zácku, tak jsem zkusila ono nic. Jak se platí daně, pokud se tam rozhodnu žít, tady se taky platí daň z nemovitosti, ale ty, jak to říkala paní, a Saša se ho platí se daň z nemovitosti, ale teď nevím, neříkala to, 400, když se platí, pamatuješ? Ona mi to už říkala. Asi 400, 500 korun, ale asi taky jako to je velký to ručně. Jo, platí jako to ručně ty dále. Takže si znal, že tady přišli dva pár, starší jakoby pár, s nějakým důchodu a to samý. Taky tady někde prostě bydlej celou zimu, chodí se na jídličko. Takže to je jako, že tam teď si mě vyhled. To je pár. A jinak jako hodně. Pavel, máš to vynikající. Tady normálně, když jdete na pláž, tak chodíme na tu pláž, tak si připadáte jako v Čechách, jo? Protože tam je hodně Čechů, takže vůbec si nepřipadáte, že jste někde v Egyptě. Na ty pláže převážně jsou i Evropáni, no. Málo jsou i místní, ale takový jakoby ty místní slušní a tak, ale fakt pár. Tady se ptá Jonáš, že to je vůbec s ruskou ukrajinskou komunitou, jsem Čech, ale rodinu mám Rusku. Já jsem se v pohodě, jako tady ty lidi, nevím, já jsem se setkala tady pár Ukrajincema, tak samozřejmě pocházím z Ukrajiny. S Rusky mám, myslím, že jsem tak tu. Takže nevím. Nevím, tohle to neptala jsem se. Jestli bych chtěla egyptské občanství, ne. Mně stačí. Ne, nechci. Chci mít české. Kafe, jak se to kafe, tak jak se to jmenuje? Co? Ta oblast, kafe. Píše se to kafe, t, h. Čekáme na vás, Čechoslováci, kde jste? Kafe, v, t, v, t, h. Čekáme na vás, Čechoslováci, dostaneš plakatu z dárek a slevu. Kde jste Čechoslováci? Mají výbornou kávu, no to mají. Pak mají výbornou kávu. Co jim to spapáš? Spapej to, asi všechno. Jako je to, že ty malá nechce. Vlastu, jo. Saško nechce, ona chce spát. Já nechci, aby spala.
Bude hajit. Ne. Pak se zbudí a nebude spát. Sojnič, vy letěte zpět. 29. takže ve středu už letíte. Ajajaj. Bohužel. Jako utíká to je hrozně. Do zrealitních makléřů má nízké ceny za pronájem. Já si myslím, ty ceny jsou na stejné. A záleží, jaký chceš rezultat, když asi to bude, že třeba ten British je třeba trošku dražší uchopit, ne? Ne, mají to stejně jako u nás třeba. Podobně. Ne, stejně jako řekla. I u nás tam taky Češka bydlí, ta platí taky za 4 300 euro. Tak, a Maruška taky bude British, takže. Ale to je dlouhodobý pronájem. Ale je to jako dlouhodobý. Jinak, když chcete krátkodobý, takže garzonka, nebo ta jedna karta, dá se sehnat za 20 dolarů na den. Ale jsou někde jasně poplaty malých karty, ale ty jsou takový hrozně malý. Na tom Sheratonu, že chtěli pak. Říkám, ale tak ten lepší za 20. 20, 25. A to jsou krátkodobý, že? To jsou, jo, to když chcete. To je na 14 dní. No to bude na mít 14 dní. To je do té jiné, si myslím. Ne, 14 dní. Co 14 dní? 14 dnů, pak už jako váš dlouhodobě. No. Takže tak po letě se domluvili třeba dvě rodiny, my jsme to domluvili. Vzali si ten obrovský byt, ten 4, jsou ložnice, tak zaplatí 300 euro. A já to stopadem. Že to je pro každý úplně nic. Je to úplně super, já bych to takhle udělal teď. Ale když to vidím. A tady pak jsou ty 4 kaká, já jsem ho viděla u nás v baráku a je obrovský, 120 metrů čtverečných, 2 balkony třeba tu má a fakt pěkný. Vlastně tam je bazén, když se vám nechce s dětma. To jsi říkala to, security tady je všechno. Řešila jsem to. Už jsem to říkala. Co? No ti tady tam, když jí volá. Tak. A máma? Tak máma, já budu streamovat za tebe chvíli. Tak. Já vám teda ukážu ještě, kde to vůbec jsme. Kde to jsme. Venku teda nám trošku se zvedal větr, to znamená, že víme, že se Luka nemusí do práce. Perfektní to máš. Krásný. Tak já vám ještě ukážu jednou, kde to je. Tak, je takový vlahý větor. A je tady fakt krásně. Kdo teda jezdí do Egyptosu, tak ví, přes den kolem 30, slunečno, všechno uvidíte. Jumanji, a já mu říkám, Pavlos, proč se to jmenuje Jumanji? A on mi říkal, když jsem tady vlastně našel, tak to byla džungle. A nám otečnou udělal dotlej na cihu. Jestli to vidíte? Tyjo, Fantomas! Kámo, takový Mercedes Mergo u nás, ne? Když stál. Fantomas! Takže ještě vám to ukážu takhle, z dálky. Jumanji. A kde jste Čechoslováci? Čekáme vás. Přijďte na káves, na štrudlo a na knedlíkos. Tady to. Toto vlastně jsou vlastně ty, tyto baráky je styl British, jo. To znamená, vidíte, to je British, pronájem tady je všude volný pronájmy, British. A my bydlíme zatím, což je vlastně druhý resort. Ale všechno uvidíte na kanále Angie, takže vám všechno Angie natočí, ukáže a bude to vlastně taková vaše poradkyně egyptská, pokud budete chtít se pronajmout byt nebo i koupit, takže ona už ví co a jak, nemá s tím problém vám poradit. Myslím si, že to je vynikající, ať se zabaví holky, tak je dotazák. Doufám, že Alešovi nenápadne vzít znovu homeless do nového bytu, tak samozřejmě tady žádný homeless se neobjeví. Pokud bych někdy jel z homeless, tak zřejmě asi by to byl prostě a možná tedy mi sem. Ale byl by v tom, no, hotelu byli bychom, protože tady to je no impossible. Nicméně, Librosička a Malička tého, teď trošku odbočíme, si vzali fanouškové na víkend domů. Ano, je to tak. Vrátili ho teda dřív, než si asi mysleli, protože Librosiček A by byl někde v bytě, minimálně zvláštní. Už jedeme? Jo, pardon. Jedeš nebo co? Já jedu spát. Jo, tak já už tam možná to. Děkuji. Budem tam zaplatit ti. A já musím. Takže co?
Mám to tam jít do pojďte. Jo, jo, jo. Tak já to ukončím, že budu chcát. Tak když už směrem jako to? Já budu tady. A tam mám to, tak zaplať, to musíme ona chcet. A pak ještě tady natočíme nějaký závěr videa. Potom tak za to odcházet. Zatoč teď, ne? No to bych musel vyjít ze streamu. Co? Na tvůj kanál udělám závěr ještě videa, víš? Jako já už nemůžu se vrátit. No tak ty tady si kecej chvilku. A já přijdu za chvilku, jo? No. Takže, kecat, budeme ještě chvilku. Ona už vyvádí. Doufám, že Aleše nenapádne vzít bezdomovce. Jdeme. Bezdomovce do nového bytu ne, určitě ne. To jako ten byt bude jenom pro nás. Nebudeme ho ani pronajímat zatím vůbec, protože jsem na materský, takže říkala jsem si, že bych chtěla kdykoliv. Já nechci. Ne, jak? No. Já tady budu jezdit. Ona bude spát. Tak tam ještě ukončí, když tam ještě pokecat. Já jdu pokecat chvíličku, no. Budeš si kafíčko? No, teď ani neotevřu, počkej, pojď. No, tak. Tak ještě pokecej. No a jak otevřu dveře? Papej to. No, tak já to teplý. Ach to, ten chlap. Já to vařící. Ani mi nedal. Tak počkej, pojď. Tak jsem za uško. Masko, uško, víš, co je uško? A ty jsi mi dal blbě. No, nechal jsem. Ještě do papát, jo? Jo. Ještě Pavel mě trošku papát. Tak jo. Tady. No nic. Lidi, počkejte. Nic, budeme ukončovat, protože tohle to je na dlouho. A asi je čas to ukončit. Otravovat. A pusťte si video, který vyjde dneska v 19.00 na kanál Anděla, všechno uvidíte. Jo, mám tady nějaký videjka a já si myslím, že nějaký takový, že by vás je zajímalo z toho života tady v Egyptě. A budu vám natáčet, abyste byli v obraze, jak to tady funguje. Auta, tam jsem neodpověděla, ano, auta tady prý jsou drahý, ale vím, že právník říkal si, já jsem se ho ptala taky, má auto z Číny? Čínské nějaký, ale pak vypadá jako menší Jeep a říkal 7000 euro, takže není tak drahý. Ale jako by ty cizí značky, jo, já ukončuju a to, tak jo, pa, musím.